Stunt. Takže sice jsem doufal úplně suchou plochu na tu nejlepší pětku, ale bude muset stačit tohle. Kratě se vidím poprvé bez brýlí, úplně jsem se lek. Najmul si dvojníka, třeba to za něho jde Mike. Dokud nesundá helmu, jak je to jedno. Tak se to porotá. Dobrý, můžem, tak jo, super. Takže lidi, posledních pět, nejlepších pět. A do finále Martin Kratky, startovní číslo 35. Tak a opět zažívačka. Už mi vrátí Čechy. Už se na mě zvukař nasral, ale že mi ho si vezme. To bylo fajn, jsme ho vypli toho hlasu. Tak, každopádně, zpátky na plochu. Martin Kratky. Zase člověk, který jezdí spoustu let v Hollywoodu, občas zabuje za to, za Harry Pottera. Často používají, když Harry Potter jezdí na motorce, ale jenom na erotické scény. Jeho plán byl počkat si, dát si jeden drink na afterparty, počkat, když se všichni soudruzi ožerou a jít spát. Tak tomu nevyšlo. Jo, minimálně u Kuby mu to vyšlo. To je pravda. Tak, porota, odpálíme to. 3, 2, 1, a sypej, sypej! Tak, první jezdec, rozpětice nejlepší po včerejší semifinále. Martin Kratky, české zastoupení mezi první pětkou. Máme hned 3 jezdce. Tím jedním z nich je Martin Kratky, vynikající jezdec. Z favoritů na český mistrák musí ale zabrat, protože mám tady velkou konkurenci, jednu sporták, je to Paťa Special. Tyhle dva, tyhle tři se budou rvát o tu bejtu, podle mě. A Marta začíná s prudka. Já si myslím, že to přesně takhle dopadne. Hlavně kluci na sprutka. Mega čistě. Přesně tak. Martel, Kratka zdobila nějakou chyby. Takový uhlazený styl, jo. Ono to vypadá, že ty triky jako jsou jednoduché. Ale lehké triky v jeho podání vypadají jako hra pro děti. No a minuta za námi, ještě 2 minutky před námi, opět 3 minuty pro každého jezdce. To co tam Paťa, to co tam Marťa zdává, jako jinak, je ta frekvence triku. Jo, to je prostě jeden za druhým, schválně se podívá, zkusit spočítat triky, které tam nasypeme v 30 sekundách. No určitě jich bude víc, jak ty neumíš víc, jak si počítat, jsme v půlce. Tak, switch a pojď. A předek, a mrtvota. Ale protažené, nejprotaženější ze všech, co tu dělají. Těžký trik. A opět, zase se neviděl ani jednu chybičku. Ty přechody jsou parádní. Má to učesané, na ještě na tuhle sestavu. A je to vidět. A vidí to i porota, vidí to i diváci. Svého času jsme zkoušeli na Street Fighter Day v jedné soutěží, kolik dáš koleček za 30 sekund, koleček pozadí. Tak druhý měl tuším 9 nebo 10, tak to jsi měl 17. Za 30 sekund. To je, to máme rádi, to máme rádi. Prasárna všech prasáren. Včera na té vodě bylo víc vody, tak se mu to úplně nepovedlo. A čas na to nejlepší a switch baby. A poslední vteřiny, Kraťas, ještě tam něco nasypeš. Uvidíme, jestli si jedeš. A stop, jsme po časovém limitu. 3 minuty, opět vyhli jako voda. Dámy a pánové, tohle byl Martin Kratky. Tam bylo všechno, kámo.
dorostlo všechno. Tam už chyběl jenom náhatá holka. Ne, mi se to líbilo takhle. Náhatý kluk, kdyby to bylo. Tak, bonus trik. No, a co přijde? To asi. No? Já vím, jo. Tak, samozřejmě to bylo hrozně. Z druhé strany, jasně. Nastavíme se, heli, na šlupovátku dáce. Všechno dopadne. Před námi ještě 4 jezdci. To se mu mimořádně povedlo. Tam ti chybilo, já nevím, jestli vůbec nějaká byla. Já jsem že... Kraťás, opět klobouček dolů.